teď. Ahoj lidi, vítám vás u prvního mluveného videa se mnou a také s hostem Adabrozem. Čau lidi, hrajeme mapu Gory CTF, hrajeme na polském serveru, je to tu úplně super, natáčíme to asi už po 60. že jo, Horneta? No jo. A tak to se musí, aby to bylo kvalitní, že? No jo, přesně. A řekni nám prosím, jaký je to díl. Je to 5. díl z 8. Na polském serveru. První 4 díly byly bez zvuku. Fanoušci mi taky psali, že by chtěli zvuk nebo mě slyšet. Tak jsem se konečně... Přesně tak. Zabijeme týka s vojákou a rychleji returneme. Ano. Buzeranti, je tady vidět, že jsou tady sami buzeranti. Chtějí nás za každou cenu zmlátit. Znásilnit nás. Prostě sami rasisti. Ty vole, díky. No jo, prostě rasistů plán. Tak je zabijem. Au. Tahle mapa je zářivná. Hrajeme proti obrovské přesile, ale to se furt dá zvládnout. No jo, sedem prostě na ně. Hlavně, že máme prachy. Hlavně, že máme prachy. No jo. Sice ty polský server je tu strašně málo map zatím. Já doufám, že se to tu aspoň trochu rozroste. Zatím... Je jasný, že Češi by měli mít taky vlastní. Zatím je to v nedohlednu. A skončilo to. Tak půjdem dál. Teď dáme jinou zase, že? Jasně, že dáme. Tak, je, ale ta pouština je super. Tak, jakou dáme mapu? Vidím tady Noise CTF a muž... No, to je plná do prdele. Žádný noise tény. To je pro větší jak ty, takže v prdeli. Pojď sandbox DM, to je taková klasika. No, prostě klasika. Čachu! Nemeno. Tam je čachu! Pojď tam. Jsem tu. Jdeš sem taky? Jasně, že jdu. To si myslíš, že na vás seru? Zabili čachu. Udak čachu, ale on má ten subscribe. Zabiju tě. Sakra! Kokoti. Jste kokoti. Já za to dávám do pič. Co to sakra dá? Jasně no, tak... Tak určitě. Zabijte ho, zabijte čacha. Čachu chcípni. Ne čachu, co jsi to udělal? Co jsi to udělal, čachu? Já tě nemám rád. Čachu tě zabil, nechtěl bych. Je to rasista. Je to rasista týdne. Proti tvých mámě. Tak proti mý mámě, zajímavé. Zabiju tě! Tak ty mě zabiješ. On mě zabil dřív. Tak já zabiju jeho. Tak ty ho zabiješ, tak to je dobré. Jedem! Hej, ale ten čachu má nějakou červenou vlajku za sebou. Vždyť je to rasista. Jo, no. Proti Rusku. On se tady lagnul, sakra, mě se to nějak laguje. Ono se to laguje normálně. Mě se to tady laguje jak svině. A do hajzlu. No. Čachu, don't kill me. Čachu, plz, drž hubu. No prdele, je to na hovno. Hej, proč jsou všichni do mě? Všichni tě mají rádi. Jsi všech miláček. Ne. Čachu tady všechny zabil. To je rasista opravdu. Čachu je rasistický hajzl. Ty umřeš dřív. Ty umřeš ještě. Později. A se vyhýluju, aby ty se ty seš rasista. S
sakra! Umři, umři! Čachu mě zachránil. Čachu. A zabil mě. Je to Čech. Všichni tady chtějí týmovat s Čachem. No jo, kdo by nechtěl. Čachu je přece pánko. Pánko, opravdu zajímavý názor. Odborníka na hovno. Ne, Čachu, nezabíjí mě, ne, to není tak Čachu. Jo, nech se chcípnu. No jo, vidím Čachu, jak kouří. Co netuším. On rád kouří, to si všimáš teď. No jo, ale jak kouří, zdravě či nezdravě? Zabo! Tyjo, on všechny zabil! Co se s tebe poseru, zabil jsem ho. Čachu, chcípnul! Tebe zabil dvakrát po sobě, to se si nevšiml. Jej! Au, do prda. To nebylo šťastné. Polský server. Ještě se to tak nelaguje, ale laguje se to jak prase. A teď se blížíme k někomu, kdo to nečekal. Kdo umřel a zabil ho. Ne, zabil si mě. Ty seš! Nechceš se ani dobrovolně zabít. Hej, ten Čech už zase všechno zabí. No jo, kdo by ho neměl rád? Hej, čus. Kdo tady? Santa Claus. O, tak ty mě chceš pozdravit, ty seš zlej. Já všechny zabiješ. Jo, zabil jsem Čechu a... Sakra. Mám moc killů. Máš killů, stiž. Umři, umři, já tě tady nechci, sakra, jestli si vezmeš to hajzlo. Zabil ho Čachu, sakra. Tady se mi opravdu nějak moc nedaří. Hej, Čachu je OP. Před chvilkou jsem chytil Goldbox, bohužel jsem to ale stihl natočit, protože jsme... Jaksi něco... Zapomněli. No jo, zapomněli jsme hlavu. Cítvě. Sakra! A tady mám hned opravu. Zabij ho, Čachu! Jo, Čachu, to dáš, sakra! Kde je ten zát? Čachu to nedá, ale já mu tak věřil. On mě zabil, ten hajzl! Čachu je noob. No jo, prostě jo. Já zabil vidím... jsem Čachu, noob jeden. Noob! Noob! A on zabil tebe. No. Jej! A sakra, sakra! Co mě chceš? Co mi chceš? Já prachy nemám! Ty jo, ještě mě zabiješ. Hej, tak jako on nejde zabít. On mě tady zabíjí normálně, to je takový rasista. Jo, no. Sakra, Čachu, rasista pojbanej! Cipni. Ne, Čachu je zlý. No jo, tak je zlý. Čachu je zlý pán. Kdo by nebyl? Jo. S takovou mocí jak sračky. Sračky. Co bys čekal? Ty máš rád sračky. No já je nejem, dík. Nechutnaj mi, nejsou dobrý. Na zažívání už vůbec ne. Ty svině. Čachu! On, já ho zavolal, on mi pomohl. On mě ho nezabil, Čach. Ale jo, zabil. A jo, zabil. Jestli jste si dobře všimli, tak mám pěknou zásobu lékárniček, men a tak dále. Mám jich opravdu hodně, já je téměř nepoužívám, já taktizuju čistý boj. Au! Sakra! Já nikoho tady nezabiju, ale Čach mi zabije všechnu kořist. Oho, ahoj. Hej, proč jde do mě? Sakra! To je na piču. Tak já už bych to asi ukončil, ne? No jo. Už dám to od stejné. Tak asi tohle by mělo být asi konec videa. Já mi doufám, že se vám líbilo. A za chvilku začneme natáčet další. Tak jo, tak se mějte, zatím čus. Zatím.